Máme prezentaci připravenou, ale chtělo by to tam vložit nějaké obrázky. Kde vzít obrázky a nekrást? Přesně to si my teď ukážeme. Připravil jsem pro vás několik odkazů, které sám používám. První z nich je tato stránka, kde ještě před měsícem nabízeli pouze ikony. Ty ikony si můžete vybrat podle toho, k čemu a jak je potřebujete, jak se vám budou líbit. Můžu to být třeba tlačítka na, na Facebook, dám vyhledávat. No a tato stránka nabízela opravdu obrovské množství ikonek, kde v tom malém rozlišení, což se většinou hodí, jsou dostupné zadarmo. A můžete si je lehce připravit, lehce obarvit. Je tam i celá sada, takže nevidíte jenom Facebook, ale vidíte i uh, ostatní sociální sítě. Vidíte, že jsou připravené i v designu, který jsou kompatibilní, nebo jak to doporučuje třeba Apple pro své zařízení nebo pro software, který běží na něm. Materiál designu od Google a tak dále. Dál. Tu ikonu si můžete stáhnout. A v menším rozlišení je zadarmo. U toho většího rozlišení už zaplatíte nějaký malý poplatek. Toto byly ikony. Další hodně používanou, nebo aspoň co já používám, je Pexels. Jsou to obrázky, které jsou zadarmo, zase k tomu použití, který vy budete potřebovat. Jsou to fotografové. A kteří tam dávají své stránky, kde máte je tam zadarmo. A, když chcete, můžete jim poslat nějaké peníze. A jak vidíte, jsou tady i videa. Takže někdy se i ta část může hodit. Dám si tady třeba slovo meeting, nebo jo, dám si tady slovo meeting. Tak máte ilustrační fotky, třeba tady vezmu od Aničky tu fotku si můžu stáhnout, vidím, že tady jako od toho velkého rozlišení až po malé, zase fakt je to zadarmo. A vidíte, že ona připravila i další fotky, takže kdybyste chtěli z té kolekce, dá se tedy najít. Podobným způsobem podívám se, jestli tady je někde video vidět, kliknu tedy na ty videa. Já vidím, že tady tisíc videí v meetingu zase, můžu se podívat na nějaký náhled, jak to vypadá. Ty videa většinou bývají bez zvuku, takže takový to krásný, co máte jako ilustrační video na web nebo jako podmas. Na webu. Unsplash, velmi podobná stránka, ve které si můžete vybrat zase trošku jiný obrázky. Je fajn mít na výběr, takže já používám jednu i druhou stránku. Když najdu na, na jedné, vracím se do té další. Když chcete použít hudbu. Zase mám tady odkazy na zvuky, které jsou zadarmo, když dáte třeba video, což s dronem občas dělám, tak používám tuto stránku, kde jsou kde hudba. Zkusím si tady kliknout, můžu si ji zadarmo stáhnout, nebo něco živějšího rokovějšího. Pokud je. Vidíte, jak je to video dlouhý, jestli je zadarmo použitelný, nebo jestli si ho musíte koupit. Dávám vám odkazy tady na, i na, tu, na tu hudbu a poslední tři odkazy jsou na editory. Canva asi znáte, kdo ne, mrkněte se, je to i počištěné, je to uh, online editor. Který je velice jednoduchý, řekl bych podobně, jak je tato prezentace. Můžete si tady vytvořit bannery pro Facebook, Instagram, už jsou tam předpřipravené rozměry. Stejně tak si můžete vytvořit i nějaký letáček, pozvánku na vánoční párty nebo narozeninovou oslavu. Pokud někdo z vás chce jít víc do hloubky a mít pořádný editor, něco jako je Photoshop, Tady jsem přidal dva takové odkazy na editor, který vypadá, nebo který umožňuje velmi podobné věci, jako znáte z Photoshopu. Nejsem grafik, nepoužívám, nedokážu úplně ocenit, ale dokážete třeba tady oříznout obrázek a dát ho na nějaké pozadí. Takže mrkněte na to, jestli máte nějaký další zdroj, klidně mi to napište do komentáře a já ho semka přidám a řeknu na to. Prezentaci máme hotovou, tak se jdeme podívat, jak tam pozveme další kolegy a konečně se ji i pustíme.